hezky. Už je to tady úplně nejlepší, je to tady překrásný, nádherný, dokonalý, úžasný, nejlepší. Že holky? Nejlepší. Už jsme se tady zžili, vy? Už jsme zjistili, že tady má dětský koutek, takže už jsme se... Už jsme se s tím smířili. A je to tady úžasný, takže děkujeme Bohu moc. Je to tady skvělý. Amen. Tady chodí lidi křesťaní všude, že? Jaká Ježíš, jaká za každý den, jaká Ježíš, s tebou prežíš obcem, jaká Ježíš, že mi lásku dáváš, volám Abba, Abba Otče, volám Abba, Abba Otče, jaká Ježíš. Jaká za každý den, jaká Ježíš, s tebou prežít ho chcem, jaká Ježíš.